prvním zápase poháru na domácí půdě máme u mikrofonu Davida Coufala. Davide, máte za svou první zápas v přípravě doma. Jaké jsou ty pocity bezprostředně po utkání? No, pocity jsou spíše negativní. Já si myslím, že jsme úplně neodvedli to, co jsme si řekli před tím zápasem. To, jak jsme do toho zápasu vstoupili, nebylo úplně ideální a myslím si, že vlastně jediný pozitivní na tom zápase nakonec je to, že se to stalo teď, že se to stalo v poháru a ne během začátku té ligy. A to, že to byl vlastně první zápas domácí preseason, přišlo poměrně dost lidí, jak jste to vnímali, tu diváckou podporu dnes? No, tak určitě se nám to jako líbilo, hraje se před takovým publikem super, jde o to, že ti lidi prostě od nás čekali nějaký výkon, my jsme bohužel ho nenaplnili a teď snad jenom musíme to zlepšit v neděli potom s Bulldogama. Dva zápasy proti ligovým týmům, dvě prohry, co vám to řeklo o vaší síle? Tak ty dva zápasy byly naprosto rozdílné, sice jsme oba prohráli, ale nasazení, které jsme předvedli s Tatranem, bylo úplně jinde než to, co jsme předvedli dneska. Já si myslím, že se musíme odrazit toho zápasu s Tatranem a naopak poučit se z toho dnešního.